Mě tam zaujal jeden takový příběh o holčičce, která spadla do žumpy. Táta ji vytáhl, ale už nejevila známky života. A vy jste tam pro ní letěli, tam dá první pomoc. Ty vteřiny předtím, než tu holčičku prostě zachraňuješ, vidíš, jak tam leží na té trávě to bílý tělíčko. Co teď ten moment? Teďka v posledních jako letech už to mám tak, že to jedu opravdu jako čistě technicky. Že si dělám nějaký ten situační přehled, to znamená rozhlídnu se, kudy tam poběžíme, aby jsme tam byli co nejrychleji. A zhruba se snažím zhodnotit tu situaci i z toho vzduchu, že to vidíš, že když vidíš, že se tam někdo sklání nad tím tělem a resuscituje, tak asi tuší, že opravdu tam jako probíhá resuscitace, že ten člověk má zástavu oběhu, že to je vážný. Snažím se do toho moc nepouštět emoce. Plakal jsi někdy? U pacienta ne. Potom jo občas.